máš vidění v neblahé předtuše. Vždyť seš jen mařena a žádná libuše. A nepřestaň věštit a nadruž si holí. Půjdem si do lesa vyhrabat koří. Hrabali dětičky, kde se to šiklo, najednou na blízku světýlko bliklo. Rychle se rozběhli k bílému puntíku, spatřili panelák, byl celý z perníku. Vylezli na žebřík a plný spěchu jali se pojídat sladoučkou střechu. Takým vlastáním ruší můj spánek. Pojď sem jen já, pánek. Já ti dám pánek, prouhaný pacholku. Střechu mi seženeš vedle všech okolků. Babice, která když bývala kráskou, spatřila jeníka a hned spala láskou. Miláčku, slez rychle dolů. Koupím ti prstínek, žít budem spolu. Láskou snad uhořím, love you, že te. Na to ti neskočím, co pak jsem kretén. Tak buďte prokletí, ty i ta děva. Kéž vám můj perníček potrhá střeva. A jaké ponaučení vyplývá z příběhu? Na lačný žaludek sladkosti nejez, na cizí střechu raději nelez. Úrazu či nemoci mohlo by dojít předčasně, zbytečně, mohl by spojit. Byl jeden král. Byl jeden král. A ten místo oběda snil jen o vlasech dědouše Ševěda. Trápil se, nespal, chodil jak mátoha, až se mu dostalo vnuknutí od Boha. Vytáhl truhlu a spočítal mince. Potom si předvolal plaváčka prince. Plaváčku, jsi moje poslední naděje. Mám pro tě kšeft, jenž mé srdce zahřeje. A s tím mým srdíčkem je to už nahnutý. Na jeho záchranu uvolním valuty. Dám všechny dolary, livry i kopějky za vlasy zlaté, jak větřevky olejky. Tak si hned plácnem, ten kšeft beru klidně. Buď zhrádnu valuty, nech skončím bídně. Na zítří vyrazil ten mladý nezbeda do lesa k obydlí dědouše Ševěda. Brzy se domluvil s dědovou matkou, když pudí mateřské obilnou zlatkou. Děd Ševěd nesnáší pohledy na lidi. Schovej se pod postel, tak ať tě nevidí. Jestli jen zahled
zatím natrháš pár zlatých vlásků. Sotva se plaváček pod postel vplazil, dědek jak urakán do cíle trafil. Co to cítí? Mám snad rýmu? Šikám člověčinu. Sluníčko, jámská potvora, měla dnes k obědu bifteky z kantora. Že zmohla tě ta dnešní dřina, ulehni, slož hlavu do mého klína. Usnul děd spánkem zdravého řepce, záhy však ucítil škudnutí v lebce. Sotva očičko zasunu pod víčko, trháš mé kadeře, proradná matičko. Vidím, že tvá láska už není stála. Vždyť budu mít hlavu jak Karel Hála. Stejně máš daleko do krásy a lidé valutou zaplatí za vlasy. Když k čemu mít vlasy? Když ještě ožehlíš ku zlaté čupřiny, dáme to na sukni a tobě na džíny. K čemu mít vlasy? Ty dobré jsou pro kluka, tobě už postačí kvalitní paruka. A tak děd Vševět už nemá vlas zlatý, v značkových džínách však po světě chodí. Nač mítí na hlavě kadeře vlasů, není přes hlavní hledět na krásu. Hlavní je srdce z kamene nemít, a o to poslední se všemi dělit. V tom je nám Vševět příkladem pravý, a podle něj buď ty i ty člověkem dobrým. Přitom máme tolik starostí. Rodiče nás neposlouchají, nikdo nás nebere vážně. Někoho trápí láska, někoho trápí, že ho láska netrápí. Ale neboj, my jsme slychali tanec s láskou a teď to přijde.